Tak schválně, pokud prohráme, Západ stresná i poslední metaře straší Rusy propagandistky. A oni teda straší propagandisti. Ale tady máme článek o tom, co se v podstatě říká v televizi, o tom, co by čekalo, kdyby prostě prohráli jako Ruská federace tuhletu válku. To, co je přesně zajímavé, pokud sledujete tyhle různé propagandistické pořady, což teda já zcela upřímně, a nesleduju tyhle ty pořady tím způsobem, že bych je sledoval, já se koukám na nějaký výňatky s, s konkrétníma citacema, takže může kolikrát dojít k tomu, že jsem zaměřený trochu mimo, protože musím čekat na překlady a ne všechno je absolutně hnedka přeložený, takže to znamená, že znám jenom část těchto příběhů, ale aspoň podle toho, jak můžu sledovat ten narrativ na... Uh, v současné chvíli v tomhle, tak skutečně existuje určitý strach z hágu a z toho, že prostě jako západ se snaží tedy kompletně zrušit, zničit Ruskou federaci a že v podstatě je to, je to motivace k tomu kompletně potrestat právě existující, existující mocenské struktury a v podstatě kompletně potrestat právě každého občana Ruské federace a tak. Což si teda nemyslím, že je ten skutečný úmysl ani náhodou, ale minimálně tohle je právě tak, jak je to propagovaný teda skrz uh, tuhletu propagandu, především na kanále prostě Ruská jednička. A to, co je to, co tady teda dále i říká, tak jsou věci, jako že v případě toho, že by Ruská federace skutečně prohrála válku, tak by i byli zatčený jakýkoliv rusové, kteří žijou mimo, mimo prostě mimo Ruskou federaci, byli by, byli by prostě pronásledovaný a tak dále, což je polestivě stupidní, jakože, že by někdo něco takového tvrdil. A je to prostě o tom, že teda neexistuje žádná, žádný scénář, ve kterém by si Ruská federace teda mohla dovolit tu válku prohrát a to znamená, že by, to, že by tenhle ten způsob, způsob prezentace těchto těch informací měl v podstatě motivovat lidi k tomu, aby se snažili podporovat tu válku co největší silou a tak dále, aby mohlo dojít skutečně k tomu vítězství, protože pokud k tomu vítězství nedojde, tak v podstatě Ruská federace kompletně skončí. Zároveň tady je i přidané Přidaná citace od Solovjava, který říkal, že žádný hák už nebude, nebude tu už nic celého světa s jen popel. Ten vlastně teda prohlásil v podstatě, že ruská kultura, ruská existence, celá jakože ta existence Ruské federace nebo té Rusy je natolik důležitá, že kdyby došlo k rozpadu, k rozpadu Ruské federace jakýmkoliv způsobem, tak je to v podstatě taková ztráta, že nukleární válka je ekvivalentní jo, že jaderná válka, jestli, jestli dojde k jaderné válce, anebo jestli dojde k rozpadu Ruska, tak či tak je to taková tragédie, že v podstatě všechno končí. Takže jako bez, bez Ruska, bez esence Ruska, bez té, bez té, v té podobě, v jaké je teďka, nemůže, nemůže vůbec svět existovat, takže to znamená, že prostě jaderná válka je, je to samý, No, takže to co, to, co tím chci říct, je, že tady, tady se zase vychází z toho, že by měla být nějak zničená ruská identita nebo ruské věci, což si myslím, že ve skutečnosti absolutně nikdo nechce, jakože, nebo aspoň mě přijde, nebo takhle podle sebe soudím tebe, jo, ale myslím si, že nikdo nechce ničit ruskou kulturu nebo tak, my chceme, aby ta ruská kultura zůstala no, ani ne ve svých hranicích, já jsem absolutně v pohodě s tím, že, že, se s ruskou kulturou můžu setkat v obchůdku tady jako kousek, to je v pohodě, jenom aby nebyla kurva agresivní, aby se nesnažila zabrat jako zbytek obchůdků tady, to je, to, je to, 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 to chceme. Si klidně, ať ruská kultura existuje tady 100 metrů ode mě v nějaký kapličce, nebo já nevím, s tím jsem absolutně v klidu, jenom ať v tu chvíli nevybíhá ven a nestaží se zabrat všechny ostatní místa. Že? To, je, to je to, co chceme po ruské kultuře. Jako. Prostě jenom, aby, aby se chovala tak nějak, aby dokázala koexistovat s dalšíma kulturama kolem sebe. No, takže, takže tady jsou ty, tyhle ty představy. A já bych právě tady chtěl i přijít k druhému článku, který se týká a netýká, a to je, jakým způsobem Macronek tady, uh, prezident Macron, teda dostává kritiku, uh, francouzský prezident, dostává kritiku kvůli trvá na bezpečnostních zárukách pro Rusko. A v podstatě, jak, jak víme, tak jako Macron dlouhodobě se svojí první nejsilnější armádou v Evropě, uh, tak dlouhodobě má takové více. Uh, Appeasement, jak se to říká krásně česky. Má takové víc schovývavé nátury právě k ruské, k ruské situaci a je ochotný nějakým způsobem komunikovat právě s Putinem, tu a tam si volají, povídají se o, o tom, jak se jak nechali udělat nechty atd. a tak dále. A teďka jde o to, že jeho pozice, tak jak se vyjádřil v rámci právě hovorů s Bidenem, tak byla ta, že nechce docílit smířili, děkuji za to slovo, že nechce právě docílit toho, aby aby Rusko se cítilo totálně ohrožený na tém a věcma dál jako hlavně i jako po konci po konci téhleté války nebo tak což já chápu jako docela opravdu rozumnou pozici, kde otázka, je, jak moc, moc daleko s tím půjdete. Jo, jako nemyslím si, že to je naivní pozice, nemyslím si, že to je naivní pozice tím způsobem, jako že hele, musíme, jako Rusko musí, musí, být šťastný a to nehledě na to, co udělal. To si nemyslím, že je ten způsob, jak, jak, i k tomu on přistupuje, nebo na, takhle. Moje interpretace je spíš to, to, co, ta, to co, chci obhájit. Uh, nemyslím si, že náš cíl by mělo být jako zničit Ruskou federaci a kompletně ruskou identitu a všechno jako rozmlátit a tak dále, přesně jak v podstatě tvrdí ta propaganda. Jo, náš cíl má být to, abychom Odradili, odradili jakoukoliv další agresivitu a opět ukázali, že nějaká potenciální spolupráce je možná. Jo Tohle to zase bude kritizovaný Polskem a tak dále. Jak chcete spolupracovat s Ruskem, to je absolutně nemožný, s Ruskem se nedá nikdy spolupracovat. Ale problém je ten, že když prostě dáte absolutně jasný ten, že není kde můžete spolupracovat s Ruskem a vždycky budete vnímat Rusko jenom jako nepřítele. Tak jediný, co dostanete, je nepřítel ve finále. Prostě musí tam být vždycky nějaká snaha o nějaké prostě jako diplomatický postup, nehledě na to, zda prohrajou uh, prohrajou uh, tu válku nebo ne. Uh, proč o tomhle i mluvím? Jako z hlediska toho, že... Proč tady držím Kindle? Protože teďka čtu kvůli škole... Uh, Mezinárodní, mezinárodní vztahy, zásady těch mezinárodních vztahů a právě i z tohoto vyplývající věci, které byly především po první světové válce. Jo, první světová válka, když prohrálo Německo, musíme si pamatovat to, že když prohrálo Německo, tak prohrálo stále mimo svoje území. Všechny jednotky prakticky, ale toho Německa jako v tomhle případě byly mimo, mimo, to, mimo to území. Tuším, že jenom Francie z kousku byla, teda francouzský síly se dokázaly dostat do Německa na, na část toho území, ale v podstatě, když oni tedy šli k tomu stolu v podstatě podepsat teda to příměří, tak si mysleli, jako, že to bude podobně jako konec napoleonských válek například, kdy došlo k tomu, kdy prostě se vyjednalo teda příměří s tím, že všichni tam byli ještě relativně si rovný. Jakože prostě došlo k nějakým samozřejmě ústupkům od strany, která prohrála, ale že to nebylo prostě diktát těch výherních stran, ale bylo to stále nějaký vyjednávání. Takže když se vzdali Němci, jako když se vzdalo německý politický vedení, tak se zdali s tím, že hele, my jsme furt na francouzském území, my furt technicky za to jakože vyhráváme, no, nevyhrávají ani náhodu, ale furt jako minimálně tak to působilo pro lidi, protože stále tam byli, takže stále jakože stále vyhrávali oni a najednou z nic, když tam přišli, tak to bylo jako kdyby francouzský síly, britský síly a americký síly byly v Berlíně. Jo, že najednou to bylo takový jako vy jste totálně prohráli absolutně to. Takže oni, oni se vzdali, protože si mysleli, že do toho nešli s tím, že jsou totálně pokořený, ale že prohráli jako ještě relativně rovný s rovným. To znamená, že když tam přišli a najednou zjistili, že nevyhráli jako rovný s rovným, že vyhráli jako totálně pokořená, zničená síla a že dostali absolutní diktát toho, jak co teda budou dělat a nebudou dělat, tak to samozřejmě překvapilo jednak i populaci, protože ta populace na to reagovala, do prdele, by jsme vyhrávali. Jednak propaganda nám celou dobu říkala, že jsme vyhrávali, že jsme vyhrávali a najednou zničili, jsme prohráli. A druhá věc, ani ty politici, kteří to vyjednávali, tak nečekali, že, vyhra, že, jako budou takhle jako zdrcený těma, těma, tím finálním vyjednáváním. A k čemu to vedlo o 20 let později? No vedlo to k druhý světový válce. Když jsme teda zjistili, že možná to kompletní jako pokoření to kompletní pokoření a udělání tady tohle není ten směr, který se budeme snažit dělat, což proč potom jako po druhé světové válce právě vedlo k těm, k těm jiným způsobům, jak u Japonska, tak, tak například právě u, u toho Německa, u Itálie a tak dále, kdy jsme se snažili jako dát to dohromady trochu jako citlivě, právě k tomuhle tomu. Takže mně přijde, že jako tady Macron spíš, když mluví o těchto věcech, tak nemluví o tom, že bychom měli prostě se usmířit s Ruskem a jít vykouřit Putinovi čuráka. Tak jak se říká v těchto těch elegantních videích, které doufám, že promítají ve škole. Ne, prostě neříká, neříká nezbytně tohle. Říká jenom to, že my nesmíme vytvořit situaci, ve které se v podstatě, jako kdy, kdy... Celá ta politická struktura toho, té Ruské federace se cítí jako, že hele, tady bylo tady došlo k totálnímu, jakože my jsme, teďka, my jsme teďka, potlačená, potlačená síla, která přišla o svoje, no to je taky jako blbý, blbý, takhle říct, ale že tam prostě že jsme v tuhle tu chvíli víc jako v ohrožení a ještě s náma nikdo nechce spolupracovat, což by mohlo přesně dojít spíš k tomu, že, že se víc ještě stáhnou do svého do svýho nějakého autoritářského režimování, což může ještě víc posílení právě Číny a dalších další vlivů tam, což jako je právě to vytvoření té vytvoření druh, druhotné struktury. Takže jako mi mě nejde, mě nejde o to, jako nemyslím si, nemyslím si, že tady tohle je právě dělaný tak, že, a dělaný tak, že a to má jít jako na ruku Ruské federaci. Nemyslím si ani náhodou, že to má jít na ruku Ruské federaci, protože si myslím, že i velké množství z nás tak jak souhlasí s tím, že musí dojít k nějakému změně prostě politické uvnitř Ruské federace na konci téhleté války. Avšak nemělo by k tomu dojít prostě tak, aby v podstatě se naplnili, jako aspoň pocitově, tyhle ty propagandistické keci. Jo, že když se naplní tyhle propagandistické geci, tak v podstatě to přesně může víc k tomu, co my jsme zažili, co my, my jsme zažili v Evropě po, po té první světové válce. Jo, takže je, je důležité stále aspoň jako, říkám, bojovat, absolutně bojovat, podporovat Ukrajinu, absolutně podporovat Ukrajinu a ne, nedělat nějaký ústupky toho, no, tak Rusku necháme tady tohleto území a tak ne, absolutně tohle musí být jasně tohle musí být naprosto jasně prostě daný, že prostě Ukrajina skutečně má ty hranice, jaký má, ale na druhou stranu, s tím, že právě ten jako Putin by pravděpodobně měl vypadnout, ale mělo by to aspoň budit takový ten dojem, že z toho nemají být potrestaný ty občani té země a že další spolupráce je možná. Jo, protože to je, to je další věc, protože mně nepřijde jako, že fakt jako úplně chytrý, abychom kompletně odřízli prostě Ruskou federaci od další budoucí spolupráce nebo tak, protože to jako, Nevím, nevím, jestli je to něco, co úplně chceme už jenom kvůli tomu, že prostě Čína, Čína může mít ten zájem docela velký, a jako když Čína převezme Rusko, to nebude příjemný taky pro nikoho z nás. Takže jenom říkám, že nevím, nevím jestli bych to, nevím, jestli bych se na to právě tvářil tak, jako, že vidí, že vidí tu Macronovou politiku úplně jako, úplně jako nějakou moc usmířlivou podle mě jako není to úplně ten směr, který si myslím, že je mimo jako v tomhle Prostě nesmíme být jako až moc, až moc agresivní zase na druhou A tím agresivní fakt jako myslím jenom jako až moc to dělat, z toho dělat pomstu, což v podstatě byla ta versajská smlouva, byla víc pomsta, než jako skutečná mezinárodní politika. A myslím si, že je tady nutný stále myslet na mezinárodní politiku, ale stále brát v potaz to, že ta ruská politická filozofie úplně ve skutečnosti není kompatibilní v současné chvíli s naší mezinárodní politikou, tak jak se například Evropská unie a tak dále, kouká na, na spolupráci zemí. Protože k čemu k tomu, k čemu došlo, bylo na základě právě té naší našeho evropského pohledu toho, že skutečně se dají dělat věci tak, aby to bylo výhodné pro všechny zúčastněný a ne, aby jeden musel přijít o něco, aby jiný něco získal. Což je víc ta jako momentálně ruská politická filozofie, že prostě jediný způsob, jak něco můžete získat, je, že když někdo něco ztratí. Což tohle bychom chtěli jako trochu v těch budoucí spolupráci zrušit, jako takovouhle představu. Takže tak.